natočit dnes na ulici 1. Zadávám první tady tomuhle chlapčovi. Jmenuje se Honza. Takže, Honzo, dám ti první úkol. Zavítej to na tohohle chlapečka, seš píča. Hej! Píča! No, tak ty. No, co udělat? Díky nějaké ženské a podkopní nohy. OK? Dobře. Ok. No. Jdi za těma holkama No. a řekni, že jsou to 2 kurvy. Dvě děvky. Dobrý, tak já, Honzo. Lehni si přesně před tu paní a zařvi hej. Jsi tam... Ne, to ne. Jo? Ne. Nechci být moc prostý. To mám to udělat já? Okay. Já pak ti budu dávat já 2 úkoly, jo? Mhm. Ale počkej, má dítě, bych ho ještě vystrašil. Tak řekni tady tomuhle pánovi dobrý den, milý pane. Dobrý den, milý pane. No, já ti dám asi poslední úkol. Lehni si tady před tuhle paní. Před tu paní, lehni si před ní. Jo, že před ní lehni. Ne. Tak já to udělám. To byl závěr tohohle videa.